A teď už bych rád se věnoval tomu tématu dnešnímu. Já bych vám chtěl na začátek vlastně představit ty systémy obecně, umíme to a jejich hlavní vlastně přidanou hodnotu. Pak bychom si vlastně ukázali takovou cestu, jak se zaregistrovat do toho systému a aktivovat učitelský mod. Ukážeme si, jak se zorientovat v tom systému a vytvořit si třídu a případně, jak vlastně navolit ty aktivity tak, abyste se vlastně třeba i zítra už mohli vyzkoušet nějakou hodinu. A na konci bychom si nazdělili nějaké tipy a triky a případně by byl prostor na vaše dotazy, které jste už dopředu poslali. Děkuji za ně, byly velmi, velmi kvalitní, takže to jsem rád, že na ně budu moct odpovědět. A případně nějaké novinky, které v těch systémech jsou. Já jenom ještě zmíním ten nadpis, proč jsem tam zvolil ty slova atraktivní a efektivní. Tu atraktivitu v těch systémech vlastně vidím aspoň já v tom, že je tam spoustu druhů cvičení a pestrých cvičení, takže nejsou to dva typy, ale kolem 50 druhů cvičení. Jsou tam tisíce úloh. Ty texty nebo ty úlohy, které jsou například slovní úlohy, ať už v matice nebo v těch jazycích, jsou psané vtipem a jazykem mladých jsou tam různé narážky na nějaké na Harryho Pottera třeba nebo na teorii velkého třesku a podobně, což určitě v těch žácích od té základní školy, ale i přes ty středoškoláky může právě nebo vzbuzuje ten větší zájem. Z mé zkušenosti žáky baví práce v těch systémech a těší se na ně a dokonce procvičují i doma. Takže to je fajn. A je tam velmi, velmi takový motivační, ale zároveň vlastně smysluplný gamifikační prvek toho pokroku, který se chvilku ukážeme. A efektivní to vnímám zejména v tom, že ty systémy hodně šetří čas učitelům na ty přípravy hodin a na hodnocení. A zároveň velmi dobře dokážu hodnotit nějakou znalost těch žáků v čase. Za mě těch největších přidaných hodnot je to, že ty systémy dokážou vlastně tomu učiteli umožňují tu výuku vlastně individualizovat, takže ti rychlejší můžou pracovat svým tempem a ty pomalejší naopak mají více času si procvičovat v té své úrovni. A jsou tam různé formy vlastně procvičování, což si ukážeme. Jo? Jinak se procvičuje jazyk a jinak se procvičuje třeba matematika. Také vlastně, co zmíním za chvilku, za těmi systémy stojí taky vlastně výzkum skupiny Fakulty informatiky, takže to, co se tam děje, co na první pohled může vypadat, že je pouze sbírání nějakých gamifikačních prvků, tak zároveň pomáhá tomu, aby to opakování, které je vlastně hlavním cílem toho těch systémů, tak aby vlastně v těch žácích zanechalo tu znalost co nejdelší dobu. Protože já nevím, jaká je vaše zkušenost, ale často ze školy mám pocit, že někdy žáci se naučí na tu písemku třeba a další den si polovinu nepamatují, tak ty systémy umíme to, jejich cílem není nahradit učebnice, ale je to vlastně přidaná hodnota v tom, že pomáhají procvičovat a vlastně ukotvovat tu látku v tom žákovi co nejdelší dobu. Takže na tom je i postavený ten gamifikační prvek. Tady vlastně ti z vás, co už systémy používají, tak ví, že ty štíty, které tady jsou, to je právě ta známka těch znalostí žáků. My tam používáme vlastně štíty od jedničky do čtyřky. Jednička znamená, že ještě neumí tu látku úplně dobře. A naopak trojka a čtyřka už znamená, že tu látku velmi dobře zvládá. Pak, co je méně známé, jsou takové hvězdné štíty. Ty vlastně navazují tady na tento graf, zrovna na tu udržitelnost v té paměti toho žáka. Takže když třeba chcete nějakou látku zkontrolovat, jestli si to ten žák pamatuje po 14 dnech, po měsíci, po 2 a 3 měsících, tak přesně k tomu vlastně slouží ty štíty, které vám říkají jeden štít, že si to pamatuje po 14 dnech a prokázal tu znalost. 2 štíty, že tu znalost vlastně dokázal po měsíci, až po ty 4, což je znalost, kterou prokáže po 3 měsících od té doby, co jste to téma začali. Takže s tím pak můžete jako učitelé velmi dobře, nebo jako případně rodiče nebo i žáci, vlastně studenti pracovat. Tady jenom vidíte, jak vlastně, co myslím tím, že ty systémy jsou založené na nějakém výzkumu vědeckém. Všechny ty
otázky nebo vlastně úlohy v těch systémech mají svoji nějakou identifikaci a ten systém se sleduje jednak chybovost, to znamená, u kterých úloh je nejvíc chyb, to znamená, pak dokáže vlastně poskládat, díky tomu, že ten systém používá 10 000 vlastně uživatelů měsíčně, dokáže dobře poskládat tu gradaci těch úloh, takže a taky sleduje vlastně medián času, kolik trvá tomu uživateli vyřešení té úlohy, takže tím jsem myslel, to je ta za mě velmi dobrá přidaná hodnota, že vlastně žáci řeší z začátku takové jednodušší úlohy a ten pokrok, pokud vlastně jim to jde, tak ten systém se postupně dostává na ty složitější vlastně úlohy. Takže pokud žák pracuje rychle, tak může jít velmi rychle pokračovat a prohlubovat tu znalost. Pokud naopak má problém, tak ten systém mu vrací ty vlastně otázky na té nižší úrovni. Tak já jsem se ještě chtěl zeptat a poprosil bych Adama nebo někoho vlastně z moderátorů, jestli by mohl do chatu poslat odkaz na Menti anketu. Mě by zajímalo jenom, kdybyste mohli kliknout a odpovědět, jak dlouho vlastně, jaká je vaše zkušenost se systémy Umíme, jestli používáte systémy už nějakou dobu nebo zatím vůbec, ať si trošku můžu vlastně ujasnit, s kým dneska máme tady ten webinář. Takže když kliknete na ten odkaz do chatu, tak je tam jedna z těch tří možností, která mě pak pomůže si ujasnit vlastně, jaká je vaše zkušenost. Tak počkal bych aspoň tak 30 sekund, ať máte čas. Zatím, což mě poměrně, jak řekl, příjemně překvapuje. Tady vidíte, že 60% zatím nepoužívá, což je fajn, že aspoň si můžeme projít ten začátek. A zase na druhou stranu nějakých 20 až 30% už používá ty systémy, což taky myslím, že vám může tento webinář něco přinést. Takže 72, to je poměrně pěkný vzorek, takže pro mě to takhle stačí, děkuju. A teď už bych teda přišel přímo do toho systému a ukázal bych vám vlastně úplně od toho začátku, jak s ním pracovat. Ještě teda, než si ukážeme, jak se do toho systému registrujeme, tak bych zmínil autory projektu. Bych rád vychválil, protože oni by to určitě, oni jsou velmi skromní, tak bych to využil, tady tu příležitost. Ty systémy, pokud bych to měl porovnat třeba s některými jinými systémy, tak nejsou šablonovitě vytvořené nějakým týmem developerů na zakázku, ale pracuje na něm dlouhodobě tým lidí, kteří už ho vyvíjí nějakých 5-6 let a je to konzistentní práce, kterou vlastně vyvíjí. Takže například za tím programem stojí vlastně Petr Jarušek a docent Radek Plánek, kteří jsou velmi zkušení právě s prací jak už s těmi dětmi, tak dospělými. A pokud vás třeba zajímá nejenom rozvoj logického myšlení třeba u dětí nebo nějaká zážitková pedagogika, tak bych rozhodně doporučil tady se podívat na tu stránku autorů projektu a doporučil nějaké knihy, například pana docenta Plánka, které jsou opravdu fajn. A pokud pak vlastně půjdete dál, tak další vlastně autoři toho obsahu jsou všichni zkušení učitelé, které to baví a je zatím velký kus práce. Takže to je z mého pohledu super. A jednak, co se týče toho systému, tak ten je taky vlastně je testovaný a spolupracuje se i taky s vědeckým týmem z fakulty informatiky, kteří právě vyvíjí tu část technologickou, tak aby ti žáci nejenom sbírali ty štíty, ale aby to vlastně nějak reflektovalo právě tu jejich úroveň těch znalostí. Takže to je jenom na úvod.